Stop Time, Bandit, Flaster anebo Monokl. To jsou názvy kapel, které přivedly v sobotu 8. dubna do kulturního centra Golf nejenom nás, ale hlavně všechny příznivce kvalitní country muziky. Sál kulturního centra totiž právě tento večer patřil v pořadí již 12. ročníku tradičního country festivalu. A pokud jste sobotní festival nestihli a přesto patříte k fanouškům country, pojďte si nyní společně s námi alespoň krátce připomenout sobotní večer písničkou kapely Stop Time z Vysočiny. Všechno mám, tak nevím, po čem toužu. Nevím, co jen ještě můžu chtít. Nechci vědět, co nás může sloužit. Co všechno můžem mít. Váhu vlasů, co je voda svívá. Cítit kůži také teplo. Vědět všechno, co je ní. Thank you.